Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr. A nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes se vrátím ke konfliktu na Blízkém východě. Pak také k tomu, že spolu půjde spolu do eurovoleb, i když to tak nevypadá, o cenách energií, poté varování před podvodnými sms a e-maily, pak také o politicky korektních toaletách a na konci to budou dokonce čtyři dvojí metry. Tak jdeme na to. Začnu konfliktem na Blízkém východě, tentokrát zase z jiného úhlu pohledu. Nejprve určitá statistika, protože to, co vlastně my teďka prožíváme v Evropě, jakým způsobem se Evropané staví k tomu, co se děje v Izraeli, v Palestíně, tak je potřeba se tomu jaksi pověnovat, protože tam jsou určité paradoxy. Nejprve, jak říkám, statistika určité srovnání. Tady použiji tweet Tomáše Zdechovského, který má čísla, kde jsou odhadované Počty židovské a muslimské populace v západní Evropě. A z toho potom vlastně to, to, to vyústí i v tu atmosféru ve společnosti. Když se podíváte, můžete to zastavit, máte jednotlivé valéčky. Vemu ty největší země, Francie, 483 tisíc vůči 5,7 milionů. V Německu 119 tisíc vůči 5,6 milionů. Podívejme se třeba na Švédsko, 15 451. Tisíc, jo? Vždycky to první číslo je ta židovská populace, ta druhá je muslimská. Je Velká Británie, eh, 292 vůči téměř 3 milionům. Takže ono pak vidíte i ty demonstrace, které jsou eh, často v této chvíli pro palestínské kde jsem já ale teda neslyšel, že by někdo odsoudil Hamas a jejich eh, teroristické činy. No a k tomu se vážejí i nějaké další věci které jsou zaznamenání hodné. Tady vidíte například, jak LGBT, a to opakovaně už jsem to tady komentoval, vlastně podporuje Palestínu, Allah má rád LGBT, no a tady na to reaguje, jsem našel takový obrázek, člen LGBT komunity podporující Palestínu, člen LGBT komunity podporující Palestínu v Palestíně. Vidíte ten Lego toho lego, tu figurku, jak najednou nemá tu hlavičku. Na, na tuhle tu paradoxní situaci vlastně reagoval, byť ironicky, ve své humorné rubrice Divoký kačer, týdeník Reflex, to je tady tenhle ten odkaz. Říkám, jo, je to sarkazmus, ironie, to se nestalo ale jsem rád, že se to aspoň opravdu stává do toho veřejného prostoru, že se popisuje ta realita. Ten titulek je Lidé z LGBT komunity odjeli demonstrovat do Palestiny za svobodu Palestiny, palestinci je popravili. Jo, je to, říkám, je to sarkazmus, nestalo se to, ale myslím si, že je dobře, že už se o tom takhle v tom veřejném prostoru, o tom paradoxu, o té pikantnosti toho začíná hovořit. Tady je jedna šílenost, na kterou jsem narazil a bude toho podle mě víc a víc, kde jakýsi aktivista vypustil do britského McDonaldu krysy v barvách palestinské vlajky. Byl to protiizraelský aktivista a bylo to, bylo to proto, aby se pomstil za to, že zmíněný řetězec, známe McDonald, poskytuje vojákům židovského státu pokrmy zdarma. Jo, takže tady vidíte, že ono zatím u nás naštěstí to k nám nedospělo ale tyhle ty boje se na západ od našich hranic dějí a teprve v této chvíli se politici i v Evropské unii probudili a říkají, že s tou migrací to asi se tak dobře nezvládlo. Najednou se všichni teďka probudili, když to vidí vlastně, jak se ty migranti přizpůsobili v úvozovkách, co tady oslavují, za kým stojí. Přijedou do Evropy a vlastně oslavují Oslavují teroristy. Tak, takže tolik, tolik návrat. Já se k tomu budu vracet podle toho, jak se to tam bude vyvíjet. Teďka ceny energií. Tak jste asi zaznamenali v médiích, že se bude ta regulovaná složka, která tvoří 40 té ceny, se bude zvyšovat o nějakých 2,70 Což je návrat těch, toho poplatku za obnovitelné zdroje. Tady mám pro vás k tomu připraveno několik. Několik věcí. Tak nejdřív infografika. Tady máte graf, porovnání cen mezi lety 2022-2023. Takže ta více tmavě fialová je letošek. Tady vidíte, že to sice jde trošičku dolů z toho prvního čtvrtletí 7088 na 6500 ve třetím čtvrtletí, ale furt jsme na tom hůř, je to dražší, než to bylo loni. To znamená, že ta cena sice jde dolů, ale jsme na tom hůř. Teďka si k tomu přičtěte, že se ta regulovaná složka zvedne o nějakých těch 72%. To znamená, to by znamenalo, že aby jsme byli na nule ve vztahu k letošnímu roku, tak by ta neregulovaná, ta tržní, by musela klesnout o nějakých 45%. A to se podle mě nestane. Evidentně. Dokonce tomu nevěří ani pan premiér tomu mám tady připravený tento obrázek, který to jasně dokládá. On totiž řekl, že elektřina nezdraží o desítky procent a kdo to tvrdí lže, řekl premiér. On řekl o jednotky procent maximálně. Když se ale potom na tiskovce zeptali, podá vláda demisi, když výrazně zdraží elektřina, tak pan premiér Fiala se odpovědi vyhybal a neodpověděl. Takže on na to nechtěl odpovědět. Kdyby ho vyzval k tomu, aby jsme se vsadili, tak se se mnou nevsadí. My v této věci budeme svolávat mimořádnou schůzi poslanecké sněmovně na 16. listopadu pravděpodobně, která se právě bude věnovat cenám energií. Protože je fakt paradox, že u nás ty naše ceny patří mezi ty nejdražší a přesto tam lidé a firmy budou od prvního první znovu platit ten poplatek, který to znovu zdraží. Jo? Takže já te, Logice nerozumím. Další téma, poslední v tom úvodu, jak jsem vám řekl minule, spolu se rozhodlo jít do Europarlamentu, do těch evropských voleb, spolu. Já jsem tady minule říkal, že tam se najednou spojili nespojitelné eh, politické subjekty, kde ty jednotliví politici hlasovali každý úplně jinak v tom Europarlamentu. No, a týden se sešel s týdnem, a co chcete vědět víc o tom, že jde o účelové spojení než, než tato informace, která vám jasně ukazuje, že ty tři subjekty i pojedou zvlášť každý z nich svojí kampaň. Ale přitom jsou jakoby spolu. To je opravdu neuvěřitelné. To už skutečně z těch voleb tady děláme šaškárnu. Tak oni se spojí proto, aby maximalizovali svůj zisk, aby, protože hrozilo, že některé by nepřešly přes 5%. Takhle se to jmenuje. Takhle se ta situace jmenuje. Jo, je to záchrana těch menších, aby přešli přes 5%. Protože jinak, kromě toho, že to jsem se k tomu nebudu vracet, to jsem říkal minule, že každý je někde jinde, tak ale oni i tu samotnou kampaň povedou jinak. Tady jsem si našel článek, kde KDU pojede kampaň, připravila eh, si lidoveckou roučou, která byla odstartována v pátek v Českých Budějovicích a bude pokračovat během listopadu v Jihlavě v Plzni v Praze. Jak má fungovat Evropská unie, co všechno se v ní rozhoduje, co se tam dá změnit a, a tak dále. Podobnou tour mají už teď e, představitelé ODS s názvem ODS blíž k vám. Tentokrát se zúčastní pouze kandidáti na europoslance Alexandr Vondra, Veronika Vrecionová, Ondřej Krutílek. A tento týden e, navštíví e, Moravskoslezský, Zlínský, Homoravský kraj a Vysočinu to bylo minulý týden. Stejně tak budou mít výjezdy i TOP 09 v rámci své kampaně, která se jmenuje Myslíme na budoucnost. Té se už v létě občas zúčastnil i europoslanec Luděk Niedermayer. Takže tři subjekty, tři kampaně jedou si úplně zvlášť, jasně, protože mají skutečně rozdílné pohledy na tu evropskou politiku a budoucnost. Ale přitom jsou vlastně spolu. Jo, jako já. Větší důkaz už neuvidíte. Minule jsem vám tady dával eh, za příklad citace Alexandra Vondry z ODS. Tentokrát použiju dvojku kandidátky KDU, eh, Františka Talíře. Ten ještě 30. května 2023 eh, sděloval: Proč chcete jít samostatně? Nemyslím si, že když jsme z ODS v rozdílných frakcí, frakcích takže by dávalo logiku jít do voleb společně. I hodnotově mi přijde čistší jít samostatně. Například. Nebo pokud bychom šli jako spolu, podle mě by tam musela být nějaká podmínka nebo jasná deklarace, že europoslanci ODS přechází do frakce EPP. Bez této podmínky si vůbec neumím představit, co bychom lidem na ulici odpovídali. Takže minule, jak jsem řekla, Saša Vondra, že si to neumí představit, teďka František Talíř. Přesto oni jdou spolu a budou usilovat o vaše hlasy. Za mě z toho ta účelovost úplně sálá, až, až, neuvěřitelně. A jak říkám, z těch voleb se dělá šaškárna. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitela na ty podvodné SMSky. A pojďme rovnou na ty podvodné SMSky a e-maily. Začnu těmi SMSkami. Ty se totiž vydávají za ministerstvo Práce a sociálních věcí. Představte si. Takže vám přijde taková SMS, která tady vedle mě vyskočí. Žádost od příspěvek na bydlení od MPSV. A to tam je taková krklomná adresa, vidíte, mp, pomlčka pomlčka cz, pak nějaké číslo online. Jo? Z ty falešné webové stránky se potom snaží z lidí vylákat e, citlivé osobní či bankovní údaje e, a zneužít je. Jo? Takže pozor na to, Takhle nějak to vypadá, takhle nějak vám to asi některým přišlo jako SMSka. Takže já předtím důrazně, důrazně varuji, neustále se to opakuje. Mimochodem si myslím, že i z té domény je jasně vidět, že jsou, to, že jsou to falešné stránky. Tady k tomu vyšel i článek na, na novinkách, takže si to přečtěte. Jo, takže pozor, to jsou falešné SMSky. Ale u něj začaly chodit i falešné e-maily. A to dokonce i jmenovitě. Představte si, že mě přímo na moje jméno přišlo tady, tady máte to je celý ten mail, Bolton Estates Planning, právnická nějaká firma. Ahoj, Nacher, já vám to nějak přečtu, tak jak mi to přesně přišlo. Jsem advokát uh, John Costonzo, uh, osobní zástupce zesnulého inženýra Martina Nacher. Občan vaší země, bývalý ředitel nějaké firmy se sídlem někde ve Spojených státech. Dne 31. ledna 2018 můj klient, je ten Nacher, jeho žena a dvě děti stali účastníky dopravní nehody a bohužel přišli o život. Měl zde ve Spojených státech bankovní účet v hodnotě přibližně 28,7 milionů dolarů. Představte si, nyní mě banka jako jeho osobního právního zástupce jediného podepisujícího na účtu kontaktovala, abych uvedl příjemce nebo účet zruší. Protože máte stejné příjmení, na a pocházíte ze stejné země, chci bance prezentovat vaše jméno jako nejbližšího příbuzného. Pošlu vám všechny právní dokumenty. Veškeré právní formality vyřídí naše advokátní kancelář. Jakmile budou prostředky převedeny na váš bankovní účet, přijedu do vaší země a po, a po všech výdajích si je vyzvednu. Rozdělíme se 50 na 50. Takže pokud máte o tuto transakci zájem, teď to přijde, pošlete mi prosím své mobilní číslo, jméno soukromou e-mailovou adresu, svůj věk, povolání, aby vám mohl poslat více informací o tomto podniku. Pozdravuj, pozdravy a tak dále a tak dále. Jo, tak bacha, jo, může to znít lákavě, že člověk najednou bude mít půlku z 28 milionů dolarů a je to samozřejmě blbost. Jo, takže nejprve podvodné SMSky, bacha na tyhle ty podvodné maily, jo, oni pak z vás budou vytahovat postupně různé, různé informace. Takže to je druhá věc. Abych nekončil úplně negativně, tak jedna pozitivní zpráva, a to je, že počet stížností na telešmejdy, to jak jsme tady změnili, ten zákon o elektronických komunikacích, který mnohem přísněji se dívá na ty telešmejdy, kteří nám už nemohou volat, jo, už bychom museli mít aktivní souhlas, předtím to tak nebylo. Tak poté, co ČTU, Český telekomunikační úřad rozdělal několik milionových pokut, tak se trošičku stáhli do ústraní. Tady vidíte e, tu statistiku. Ten počet podaných stížností meziročně klesl. E, Minulé za e, období červenec až září 235, letos 172. Ono to postupně šlo, gradovalo to, šlo to nahoru. E, ten vrchol byl konec roku 2022 a teď to postupně, postupně, klesá. Takže zapad pámu aspoň v něčem e, se to zlepšuje. Má to navolávání různé, tak tam se to trošičku uklidnilo. Zároveň e, už nefrčí e, fotovoltaika, což bylo takové, takový dominantní téma těch nevyžádaných telefonů, ale do popředí se dostaly nabídky finančních služeb. Takže i předtím varujeme. Takže SMSky jsme si řekli, e-maily jsme si řekli, u telefonu být velmi obezřetní, příliš se s těmi lidmi, nevybavovat, rozloučit se slušně a jít si po svém. Tak a my jdeme na politickou hyperkorektnost. V této rubrice tentokrát pouze jedna věc, jedna informace, kterou jsme mi poslali vy, politicky korektní vC. Tady mi někdo poslal fotku toalety, vypadá to jako od někud z letiště, kde máte takové ty figurky muže, ženy, já tam má dokonce někdo dvě hlavy, pak jsou tam nějaká zvířátka, delfín, a tak dále, a tak dále. E, tak je, je vidět, jak se zrovna ta politická hyperkorektnost na tomhle krásně jakoby vyvíjí a rozvíjí. Docela by mě zajímalo, kde to skončí. A nebo jak to bude pokračovat, jestli někdy skutečně bude povinnost, aby třeba restaurace měly ještě toalety pro vlastně jakoby třetí pohlaví, nebo řekl, nebo, nebo pro nebinární osoby uvidíme. Tak a když už jsme u toho VC, eh, tak eh, jak jsem takhle od vás sbíral ty podněty, tak jsem k tomu přiřadil i tento druhý, no, protože to k tomu krásně pasuje a to je takový návod pro nás muže jak na mušli. tak, tak ten první je takový ten klasický, Nedodržujte diskrétní vzdálenost jako v bankách, ale naopak přistupujte k ní co nejtěsněji. Pro inženýry, to mě velmi pobavilo, průsečík pomyslné svislice vedené koncovým bodem zdroje tlakové tekutiny a podlahy musí ležet uvnitř průměru mušle do roviny tvořené podlahou místnosti. E, já jsem inženýr, ale to tomu taky nerozumím, teda, takže pro ty, co nerozumí, stůjte tak, abyste s proměnutím nechceli na zem. Tak. Takže tím jsme vyřešili politicky korektní nebo nekorektní VC, a teďka jdeme na slibovaný, velmi robustní dvojí metr. Tato podrubrika, to znamená dvojí metr, nám opravdu nakynula, a já už ji mám dokonce plnou i pro příští díl. Jo, nevím, co se děje. Dneska jsme u 96. dílu. Opravdu jsem to nečekal, ale. Fakt se to kumuluje, je to, až, je to až neuvěřitelný. A teďka to uvidíte. Nechápu to. První dvojí metr pokračuje z toho novinářského prostředí, které jsem započal minule, kdy jsem vám tady četl výroky jednotlivých známých komentátorů a jejich dvojí metr. A dneska to pokračuje v tom, že jsme se vlastně dozvěděli od Davida Klimeše, že média mohou podporovat politiky, a teď bych řekl, ale nesmí to být Babiš. On totiž v rozhovoru pro DVTV, jinak je to ředitel nadačního fondu nezávislé žurnalistiky, to je ten vtip ještě, řekl, média mají být nezávislá a všem pískat stejně. Ale pokud se na to cítí, mohou si před volbami dovolit jasnou podporu politiků. V některých zemích je endorsement zavedený desítky let a nikdo to nevnímá jako ohrožení nezávislosti médií. To řekl. A zároveň řekl. Když Andrej Babiš koupil významný mediální dům a ostatní se podle toho zařídili, byla to těžká doba. Česká média přežila jen tak tak. Prodej mafry problém nekončí. Tak nevím, jestli jsem jediný, kdo slyší ten rozpor. Rozpor v jednom rozhovoru. Eh, tak za prvé, teďka budeme úplně bokem, ale pokud se na to cítí, mohou si před volbami dovolit jasnou podporu politiků. Před volbami, za týden, před volbami měsíc, jo? proč ne po celou dobu, jo? Jaký, co to je, co to je za účelovost, co to je za, za, za neskutečnou, já bych skoro řekl, jakoby podpásovku, co to je za farizejství? Jako, jo? Já, jako Jakože celé volební období pojedu jako rovinu, ale těsně před volbami si můžu dovolit podpořit některé politiky. Co to je? Pokud se na to cítí, jak to poznám, některé jakoby média se na to necítí, nebo kdo to bude odlišovat. Ale hlavně, pokud teda on říká, že to je možné, tak proč mu teda vadí, že Babiš e, svého času koupil teda tu mafru? Tak buď platí, že mohou, mohou si dovolit podporu politiku. já mi nechám před volbami, že to je opravdu pokrytectví, e, tak pak mu nemůže vadit, že Babiš koupil Mafru. A nebo nemohou, a pak mu to může vadit. Ale tady najednou funguje obojí. A to je ten bojí metr. Takže zároveň si mohou dovolit jasnou podporu politiku, ale zároveň to, že to udělal Babiš na začátku před x lety, tak to byl velký problém. No a já to vidím přesně opačně. Tam totiž všichni vědí, kdo to koupil, a už s tím ty věci čtou, a je to transparentní. Naproti tomu, když nějaké médium podporuje ty politiky, ale jakoby neví, jak, jak, se k tomu přihlásí, vy to musíte číst mezi řádky, že někdo je dehonestován, někdo je chválen, že neznáte tu vlastnickou strukturu, k která k někomu inklinuje. Tady je to jasné. Takže když už, tak já bych to hodnotil přesně opačně, protože tam je to úplně jasné a já mám šanci a možnost prostě Mladou frontu v té chvíli nebo Lidovky i a tak dále nečíst nekupovat, protože vím, kdo zatím stojí a je to transparentní. V těch ostatních případech to teda transparentní není. Tady při té příležitosti, kdy jsem to viděl, jak jsem si našel, představte si, 12 let starý text právě z hospodářských novin, který píše o tom, proč jsou média nestraná. Nezávislá média, respektive jejich nestranost, je pouhou iluzí. To se psalo už před 12 lety, ještě dávno předtím, než Vzniklo hnutí? Ano. Takže to jsou prostě opravdu, a než Andrej Babiš vstoupil do politiky. Takže to jsou fakt jako výmluvy. Mimochodem, nestrannosti médií nevěřili podle červencového průzkumu STEM více než dvě třetiny Čechů. Značná část veřejnosti zároveň dle tohoto průzkumu nevnímá veřejnoprávní média za dostatečně ostrého kontrolora činnosti vlády. Když už jsme teda u toho. Takže za mě první dvojí metr. Druhý nerespektování rozhodnutí soudu. Tak minule jsem tady vám zase říkal příklad Bečva. Jo, to rozhodnutí soudu nebylo tak, jak někdo očekával, tak se to komentovalo negativně. Když to bylo, jak někdo chtěl, například jak se Andrej Babiš musel omluvit Miroslavu Kaloskovi, tak to bylo samozřejmě v pořádku. Tak, teďka tady máme případ Dominik Ferry. Všimněte si, já jsem to vůbec nekomentoval. Že se konzistentně já nekomentuju ty rozhodnutí soudu. Ať už je očekávám, neočekávám, ať jsou mi sympatické, nejsou. Jsem v tom konzistentní. Ty ostatní, ty teda mocné. A kdo mě teda nejvíc v tomhle s tom rozčílil je Karel Schwarzenberg, který k tomu rozsudku řekl, je mi ho líto, jako míněno Dominika Ferryho, ne těch e, děvčat. Žádná justice není zcela nezávislá, dodal. Ještě jednou, jo? Žádná justice není zcela nezávislá. Takže e, bývalý předseda TOP 09 vrcholný politik, e, řekl, že justice žádná není nezávislá, že zpochybnil to nepravomocné rozhodnutí soudu. No, tak tohle to udělat někdo z ano, tak jak říkám, je plné náměstí, letná. Najednou e, to sice vzbudilo negativní ohlasy, to ano, ale že by to teda byla jakoby revoluce, to teda fakt ne. A teď je dvojí metr. A teď přijde trojí metr. Takže možná skoro zarožím rubriku trojí metr. Marek Švehla, redaktor, tak jsme zase u novinářů a jejich nestranost, se dokonce pustil do kritiku Karla Schwarzenberga. Poslouchejte, tomu neuvěříte. Veřejné pro, eh, po, pohoršení nad starým nemocným mužem Karlem Schwarzenbergem je trapné. Vyjádření lítosti nad ještě mnohem trapnějším koncem kdysi inspirativního mladíka a jeho kolegy je normální lidská emoce a nenese sebou automaticky disrespekt vůči poškozeným ženám. Takže výrazný bývalý politik TOP 09, kolega Dominika Ferryho, zakladatel TOP 09, řekne, že justice není zcela nezávislá, logicky to vzbudí kritiku, včetně mě, já jsem nekomentoval výsledek toho soudního rozhodnutí, ale tady právě Karla Schwarzenberka. A nakonec, zase podle novináře Marka Švely, jsme trapnými. Jo, takže někdo spochybní rozhodnutí soudu, ale trapní jsou ty, co ho kritizují, protože je starý, nemocný. Takže tady máte dvojitý, dvojí metr nebo trojí metr, jak chcete. Mimochodem zajímavé na této kauze je to, že důsledně kolem ní mlčí představitele TOP 09 a zase, kdybych chtěl teda být trošičku hnidopich, tak nevidím ten mediální tlak ze strany novinářů na TOP 09, na předsedkyni TOP 09 Marketu Pekarovou Adamovou, aby se minimálně za TOP 09 omluvila. Tam těch indicí o tom, co se děje kolem Dominika Ferio, bylo už předtím docela dost je zajímavé. Neumím si představit, kdyby se tohle to stalo v jiné straně. Ano třeba, abych tady dal zase ten příklad. Že by novináři nechali ty kolegy toho odsouzeného, byť nepravomocně, takhle v klidu, jako je to tady. Takže i to je takový jako dvojí metr. Další. V poslanské sněmovně jsme měli novelu zákona o obcích a novelu zákona o hlavně městě Praze, a tam vlastně prošla taková jakoby nenápadná věc, která v médiích moc nezazněla, a to je zpětinásobení finančních limitů, od kterých jdou některé rozhodnutí obce na zastupitelstvo. Jo, do zastupitelstva. Jo, něco rozhoduje rada a něco rozhoduje zastupitelstvo. A teďka v tom zákoně se to zpětinásobila ta hranice. Když řeknu příklad třeba typicky dotace, které dává Praha, tam ten limit byl 200 tisíc a teď se to zvýšilo na milion. Tam to třeba tak vidět není ale některé jiné části, kde třeba, já nevím, já nevím, uvěrová angažovanost a různé další finanční procesy, tak tam třeba tam, kde byla ta hranice 5 milionů, tak to zvýšlo na 25 milionů a tak dále. Já jsem to kritizoval, protože toto vlastně vláda, která postavila svoje bytí na větší transparentnosti, tak tady vlastně to naopak zmenšuje tu otevřenost vůči občanům, daňovým poplatníkům, zmenšuje tu transparentnost. Protože rada je neveřejná. Tam se, hlasuje, tam se hlasuje, jedná neveřejně. Naproti tomu zastupitelstvo je veřejné. To se projednává eh, před veřejností, před novináři a podobně. To znamená, tady se zpětinásobí ta, eh, ten, ten, ty finanční limity a v zásadě to nikoho netrápí. Mě to překvapilo třeba u stanu, u starostů. Jo, tam já jsem čekal, že budou proti tomu protestovat. Ne, nikomu to nevadí. Rekonstrukce státu, nezaznamenal jsem nějakou kritiku veřejnou. Transparency International, nic. Hlídač státu, nic. Jak je to lesno možné? Já tomu rozumím možná u těch malých obcí, kde se to zastupitelstvo setkává jednou za kvartál, že někdy je potřeba rozhodnout, jakoby rychleji. Já tam tomu rozumím, tak se to dalo odlišit. Ale my třeba v Praze nebo ve velkých městech se pravidelně scházíme jednou za měsíc. Jo, takže opravdu tomu nerozumím a za mě je to jako dvojí metr. Neumím si představit, že jsme s tím myslím přišli my, tak co by se spustilo. Tak, poslední dvojí metr jsou ty ceny energií a tímto krásně spojím s tím prvním tématem. to znamená ceny energií a zisky firem. Tak, čes. A teďka zajímavá věc. Novým dodavatelem elektřiny do několika státních institucí budou, bude firma uhlobarona Pavla Tykače. Jo, to je základní informace. Takže státní instituce nebudou kupovat elektřinu od ČEZU, Od, abych eh, se řekl, polostátní eh, firmy, kde má stát eh, majoritu. Ale od soukromé jiné společnosti. Co se tím říká? Tím se zaprvé říká to, že státem ovládaný vlastně Čez, kde má majoritu, není nejlepší na trhu. To bude hrozný paradox, jo? že že státní instituce, firmy nebudou odebírat elektřinu od e, Česu, ale od někoho, od někoho jiného. To vám prostě hlava nebere. Já bych řekl, že třeba e, generální ředitel Škodovky by do práce jezdil třeba Bavorákem. Jo? Nebo, jo, rozumíte? Ředitel Tesly by jezdil Mercedesem. Jo? To prostě nedává to e, za mě logiku. Ten druhý moment je, to se nemůžu odpustit, kdy pan premiér vyčítá soukromým vybraným společnostem, jaký mají zisk, tak tady by se měl zaměřit na to, jak funguje, jak funguje firma, kde stát má majoritu a může ovlivnit do určité míry její chod. Například tak, aby ostatní státní instituce od ní odebíraly tu komoditu. Jo? A tam o to se pan premiér nestará. On se stará, jaký, jaké zisky má Agrofer, to komentuje. Takže za mě velmi zvláštní jakoby rozhodnutí a krásný dvojí metr. Máme před sebou teďka poslední rubriku. A mám tu pro vás dva zajímavé komentáře ze sociálních sítí. První je tweet Ivana Bartoše, který reaguje na průzkumy veřejného mínění. To jsou ty volební modely. E, Nejdřív to přečtu a pak vám řeknu, co mě tam zaujalo. Těší mě stabilní podpora Pirátů, i když říkáme věci bez obalu tak, jak jsou, a nevyhazujeme peníze z vrtulníku, abychom si koupili oblibi, oblibu voličů. Bylo by jednoduché dělat politiku založenou na stříhání pásek, ale, takové my, ale takovými nejsme. Děkuji všem, kteří nás podporujete. Tak kromě toho, že by se to dalo různě zpochybnit, to, nechám být, to je jejich věc, jak komunikují se svými voliči, tak se pak pošimněte toho grafu. Děkujeme za stabilní podporu, jo? tak na to začíná ODS 13, te pak je vyžlucený Pirát 11,5, pak jsou ti další, jo? SPD Stan, TOP 09, dokonce i KDU ČSL se 4% má pod 5% hranici. Co mě na tom zaujalo, no tak teď se podívejte na ten další graf, to je teď, jak je to ve skutečnosti? Tam totiž Ivanovi Bartošovi vypadl ten první sloupek a to je hnutí, ano, to je těch 34%. To se mu tam nevešlo nebo nehodilo. Jo? Takže dál se mu tam nehodilo například, že KSČM má 4,5%, to znamená více než KDU a stejně jako KDU má sociální demokracie. Takže on vlastně použil tento graf, ty výsledky a jak si vysekal z toho věci, které se mu nehodilo. Na začátku ano a na konci KSČM a sociální demokracie. Ale jinak jako děkuje za podporu a oni jsou jiní. Oni jsou jiní, takže dávají ty informace, které se jim hodí a je to, je to krásně paradoxní, že on říká, že takový nejsou a pak tady vlastně vlastně si ten graf opravdu přizpůsobil sobě tak, že absolutně neodpovídá realitě. V tom kontextu, ta čísla, která se týkají Pirátu a všech okolo něho, okolo nich, tak ano, ale není tam kontext toho těch dalších subjektů. Tak to mě fakt pobavilo. Druhá věc, byl jsem v novém pořadu televize Nová za 5 minut 12, který se týkal vlastně tématu fyzického trestání dětí. Mimochodem, ještě zajímavější debata s tou paní byla mimo kamery, kde ona mi vlastně řekla, že vůbec ne, se nemají trestat děti, nejenom fyzicky. Ale to je asi na jinou, na jinou diskusi. No, a já jsem zastánce toho, nejsem zastánce toho, aby, aby se děti fyzicky trestaly, ale určitě nejsem proto, aby se to propsalo někam zase do paragrafu, do zákonů. A my jsme tím vlastně v zásadě odvrátili pozornost od toho skutečného násilí nebo týrání dětí, nebo sexualizovaného násilí na dětech. To máme potírat. A ne pak do té skupiny, tam zhradě vlastně všechny rodiče a teďka budou na sebe dospělí lidi práskat, že někdo na pískovišti plácl někoho po zadku nebo po ruce. Jo, to, je, to je za mě nepředstavitelné. Ne, ne, vůbec to jako, ne, nevím, jako, co by to mělo pozitivního vyústit. Tak, tolik jako by ten příběh toho pořadu za 5 minut 12. A teďka ten, ten komentář, co mě zaujalo. Takže tahle paní, která v té televizi hájila, že by se děti neměly fyzicky trestat a vůbec trestat, nakonec udělá toto. Tak, ona na svém Facebooku napsala, že jde do toho pořadu a tady Alois Sečkář jí napsala ten zakrslík z holdingu bude tresty dětí obhajovat, jo? Otazník. A ona, protože tam má skupinu dětí, jsou také lidi, napsala předpokládám a smajlika. A kromě toho mu to zalajkovala. Takže představte si, takže člověk, který je ten, toto morální autoritou, tím majákem, který nás všechny rodiče bude pozorně kontrolovat, dokonce nejlépe přes paragrafy, jestli náhodou svoje děti ne, nepraštíme eh, pozadku, jo, jeho tady tam morální autorita, tak tady lajkuje to, že někdo prostě tam dá prax prostý body shaming, body shaming, ten zakrslík z holdingu, rozumíte? Tohle to u, u mě, kdyby to bylo u mě na Facebooku, eh, tak to buď vymažu, nebo to s neviditelním, anebo tam nechám, abych ukázal, jak ten člověk, jak je hloupý, jak je burán, ale určitě to nebudu lajkovat, jo, rozumíte? A vidíte ten paradox. Takže ne, takže ta paní v televizi vystupuje jako ta poslední spravedlivá a, a potom jí nevadí tyhle ty prax prosté urážky. Takže tady vidíte vlastně e, koncept e, myšlení e, těchto lidí. Bohu, bohužel. Tak, tím bych se pro tentokrát rozloučil. Opět připomínám, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černo a opět se s vámi těším příští týden a pozor, blíží se stýdíl. Takže mě napadlo, že bych vás vyzval a poprosil, jestli máte nějaké nápady, co by v tom stém dílu mělo zaznít, tak mi to napište do komentářů pod ta videa, teď už to budu tu výzvu opakovat, a napište tam heslo stýdíl díl a já se na tyhle ty vaše připomínky budu těšit, když to budou dobré věci, tak je ta pak zařadím a jak říkám, mějte se možný.